Nazdar lidi, já jsem David Zeman a ukážu vám dvě hry pro Android. Protože tady ten nový díl, budeme natáčet nový díly prostě a tady to se bude jmenovat Android Game. Takže jako první hru bych vám chtěl ukázat Air Control. Takže to určitě znáte z těch iPhoneů. Tohle byla jako dobrá hra a cílem hry je navádět letadla na runwaye. Sem musíme ty rychlá letadla musíme na tu nejdelší runway teda. A na tu kratší musíme ty, co nelítají moc rychle. Takhle je s prstem navádíme a musíme jako získávat co nejvíc bodů. Pak tady je takhle navádíme a tahle hra se mi líbí. Je docela dobrá a tak o číslo bych jí dal tak 2. Jak můžete tady vidět. No a teď se mi srazily, tak jsem prohrál. Tak a jako druhou hru bych chtěl vám ukázat Angry Piggy. Takže jsou tam 3 zvířata. Mají různá schopnosti, ale tam je třeba kuře, kráva a a prase. To prase je zelené a z nich nejvíc skáče. Tady můžete vidět. Zas to kuře, to proleze všelijakou dírou malou a ta kráva zase odstrkává všelijaký ty. Tohle hra má takovou dětskou grafiku. Je tam docela hodně misí a je docela dobrá, hlavně pro děti na zabavení. A tady vám třeba ukážu ukázku, takže tady je cílem té hry přejít k duze. Takže tady třeba tímhle se mění, takže teď si dám třeba tohle, kuře nebo prase. Tohle hra je docela dobrá. Ohodnotil bych ji tak s 2 nebo 3. A to by bylo asi vše. Počkat, ale měl tady být ještě můj kolega Sama Hamid a já mu musím zavolat, kde je. Cože? Není někde tady? Co děláš? Co jsi dělal? Neměli jsme natáčet? No? Jo, No, tak dělej, vstávej. Pohni s tím zadkem. Jsi mě zbudil do prdele. Čau lidi. Sorry, já jsem zaspal. Takže, já vám chci ukázat nějaký hry. Nedávej sem ty tvoje hnáty. Takže, první hrou bude Call of Duty Zombie. Black Ops 2. Takže, tady ukážu. Teď nabíhá. Je to docela těžká hra a je to prostě tam jako vystřílíte na zombíky a ze začátku to je hrozně těžká hra. Prostě já jsem ji nemohl pochopit, ale
je docela těžká, protože tam se nejdřív nehnete a musíte se kouknout na určité místo. Pak když se kouknete, tak můžete nějak chodit. Pak tam najdete nůž a pak pistol. No a pak vlastně ještě než najdeme tu pistol, tak musíme ten nůž vzít a zabít zombika. Pak nějaký dřevo tam zatloukáte a pojedete do takové místnosti a tam jsou hrozně moc zombíků. Tam je pak zastřelíte a pak jde jich tam moc, hrozně moc zombíků. Pak až je všichni dostřílíte, tak jdete do dalšího levelu a nesmí vás jakoby chytit. Takže musí tady sám, než se to naběhne, už se naběhlo už dávno, tak spust to. Takže já vám to teda ukážu, jak Dave tady říkal, o tom mluvil, tak vidíte, tady musím jakoby chodit nějak a mně to vůbec nejde. Ta hra je celkem těžká. Vypadá takhle, musíte prostě jako chodit a koukat se na nějaké určité místa. Já teď vůbec nevím, jak chodit, já jsem teprve tu hru nějak před chvílí začal hrát a musím se co kouknout. Mě vůbec, jo, dobrý. Už mi to chodí, takže vidíte a tady si musím sebrat nějakou bouchačku. Tamhle je. Už mám nůž, takhle se to seká. A to je možná, co bych chtěl na ní vám ukázat. Ohodnotil bych ji 5 hvězdičkama. Podle mě je výborná na zabavení. A kolika hvězdiček? 5 z 5? 5. Jo. 5 z 5. Tak to se ti musí hodně líbit. Jo, líbí. Takže ta hra je hlavně placená, takže musí se mu líbit. To je taky pravda. A teď vám ukážu hru. Jmenuje se Subway Surf. Nebo no, Subway Surf. Takže já ji pořádně neumím vyslovit. Ty se nechychtej matláku. Já ji umím vyslovit. No, tak říkej chytrolíne. Subway Charn. Tam se tady chechtáš. Ne, já to taky neumím, popravdě. Vidíte, vás tam honí. V normálním díle vás tam honí policajt, ale tady vás honí Santa s nějakým postiženým čuklem. Už jsem chcípnul, už mě chytil, takže já vám tu ukážu ještě pokus. Ještě jeden pokus vám ukážu, takhle. No, už jsem chcípnul. Já bych ji podle mě ohodnotil 4 bodama, teda hvězdičkama. Jak by si ty, Davide, ohodnotil? Baví tě? Já ji ještě nehrál. Nehrál, ale podle té tvý ukázky bych dal tak 1, 2. A hvězdiček taky nějak 4. Taky 4. Ano. Takže kam Tak- se nám David ztratil? Tak lidičky, to by bylo všechno pro tento seriál. A musím se s Dávejte- váma rozloučit a čau.